jdeme na to. Wow. Ten protest je nějakej nesmělej. Porota vybírá tři páry do finále. No, veliký potlesk.
To byla teda Čača. Thank you.
číslo 3, Matyáš Kozák a Dáta Orsádová, taneční škola 2, Česká Lípa. Tak, tento pár vlastně začíná letos soutěžit, stejně jako ten předešlý. No a hned získávají krásný sladoučký střevíček. A lepší fanfára stříbrné medaile získala pár číslem 4. Jakub Klavan, Eliška Kucharovicová, taneční škola 2 Česká Lípa. Kubíku hlavu nahoru stříbrné medaile, ty jdeš, jako by si prohrál. Pěkně hlavu nahoru, nosánek až do nebes. A vítězem soutěže se stává pár, který má na zádech jedničku. A je to Filip Vadrovský, Uliana Bojša, taneční škola 2, Česká Lípa. Uliánka tady má i sestřičku, ta už tady zkoušela parket. A brzo ji začne prohánět a brzo ji začne porážet určitě. Takže teď máte příležitost vy fotografové. Pojďte ho nem fotit, pojďte si to zvětšnit. Jinak je tam záznam z loňské a předloňské soutěže Mimoňský střelíček. Tak, ještě jeden veliký potlesk. A těm kamery. A my děkujeme, protože si budeme vyhlašovat pár, který obsadil třetí místo. A je to pár, který je na zádech dvojku. Tadeáš Rebny, Markéta Rufková, dětský taneční klub Boráček Nový Dor. No, vidíte, to jako má radost. Sofinka už má kytku, štíz národnila Uli. No teda, to je čipera. Tak také sladký střevíček. Místo první, druhé, pardon, místo druhé, pár číslo 11. Tomáš Čermák, Žopi Osábová, taneční škola 2, Česká Lípa. Blahopřejeme. Tak, to budou doma hody. Vítězem se stává pár číslo 7, Šimon Vápeník a Pavla Hrybová, taneční škola 2, Česká Lípa. Velice pilný a poslušný taneční pán, který nezlobí, pilně trénuje a je velmi pozorný. Takových pánů mít víc, tak máme samé mistry republiky. Tak to máme celé finále, blahopřejeme, opět úsměv do kamery. Ještě úsměv pro fotografii. Dáme ještě potlesk jeden, ať to tam je v kameře pěkně. Výborně.